o tom, jak jí... Tak, super. Takže budeme si v dnešním Zoomu povídat o tom, jak jíst produkty co nejlevněji, abyste je měli v podstatě i klidně zadarmo. A dneska si to v těch 15-30 minutkách všechno řekne. Tak, a na začátek moje jméno teďka nově Natálie Lužná a chtěla bych říct, že vlastně celkově pro mě zdravý životní styl, cítit se dobře, vypadat dobře, být spokojená sama se sebou, možnost cestovat s partnerem je úplně super. Já jsem vždycky řešila akné, trávicí obtíže, můžu říct, že to všechno jsem si vyřešila. Dnes se cítím úplně jinačí osoba a čím jsem starší, tím mám pocit, že jsem mladší a hezčí. Tak jenom takhle k úvodu o mě a už půjdeme na to. Tak a na začátku vlastně si probereme, že máme různé možnosti slev. Myslím si, že tady plus minus všichni buď budete zaregistrovaní nebo řešíte registraci. Takže vlastně co to znamená? A firma vlastně nabízí tady takhle možnost do 50% slevy právě přímo na ty produkty. A což prvně vy, když se zaregistrujete, máte 25% slevu a jste vlastně jak kdyby člen, takže máte 25% slevu na všechny produkty. A potom je senior konzultant, success builder, kvalifikovaný producer až supervizor. Teď si všechny tady tyto v podstatě všechno si to spolu probereme, jak k tomu docílit, abyste vlastně mohli mít ideálně náš cíl je, abyste měli všichni možnost 50% a papali to co nejlevněji, protože ono, ten jeden koktík, když si vezmete, že vlastně ho můžete mít za 50% slevu, je úplně super a úplně jinak se to papá. Takže proto cíl pro vás doporučuji zaměřit se na toho supervizora. Tak a teďka už půjdeme vlastně co všechno potřebujete k tomu, abyste vlastně těch slev mohli dosáhnout. Takže ten člen, tam je ta sleva automaticky po registraci. Další pozice je senior konzultant. Už tady nastává 35% sleva vlastně na každý jeden produkt. Tady tato sleva vám zůstává, což je úplně super. A docílit ji můžete tím, že buď objednávka jednorázová nákupu 500 bodů, a nebo naakumulovat během 1 až 2 měsíců vlastně těch 500 bodů. Takže tady potřebujete 500 bodíků. Výhodou je, že vlastně na to nemusíte být sami. Můžete někoho zaregistrovat, třeba někoho pod vás, nebo vlastně třeba klidně s někým si poskládat balíček, anebo sami takhle úplně super si udělat takový jednorázový nákup. Ještě vám tady ukážu ten balíček, jak to může potom vypadat. Potom další vlastně je Success Builder, tady je dočasná sleva 42%. Dočasná sleva znamená, že vlastně tady uděláte nákup během 1 měsíce, naakumulujete, zase můžete v rámci toho měsíce, nemusí to být jednorázová objednávka, ale může být a máte celý ten měsíc vlastně 42% slevu a další měsíc máte také 42% slevu. Poté vlastně už máte opět slevu 35%, ale tady tohle je úplně super, protože vlastně vy při jednorázovém nákupu můžete mít vlastně hnedka slevu 42%. Když si to tak vezmete, kdybyste naakumulovávali postupně ty body a v podstatě objednávali byste si třeba po nějakých 100 bodových objednávkách, tak to nakupujete na 25% slevě. Je to úplně jinak, když to nakupujete vlastně hnedka za to 42% slevu. Největší výhodou je, že tam těch produktů můžete dát fakt víc a je to úplně super. A potom vlastně už kvalifikovaný producer, tady je trvalá sleva 42%. Tady už vlastně potřebujete naakumulovat 2 500 bodů během 1 až 6 měsíců. Takže tady vlastně se to akumuluje dohromady. Nemusíte v jednorázovém nákupu, což je úplně super, že vlastně si to takhle můžete rozvrhnout a klidně vlastně je super to, že můžete někoho pod sebe zaregistrovat tím, že doporučíte třeba, já nevím, příklad kamošku, která řeší věčné diety, energii, můžete
zaregistrovat pod sebe a vlastně ty bodíky se počítají jak kdyby k vám, takže úplně super, že vlastně na to nemusíte být sami, protože si třeba říkáte, tyjo, tolik bodů naakumulovat to sama nezvládnu, ale právě největší výhodou je, že na to nemusíte být sami, což je úplně super. A poslední a nejlepší pozice a nejvyšší pozice možné slevy je supervizor. Je tady vlastně možnost 50% slevy. Tady potřebujete naakumulovat vlastně 4000 objemových bodů vlastně za ty produkty. A tady vlastně jsou 3 metody. Buď to můžete naakumulovat vlastně v jednom měsíci, když se tam vlastně rozvrhnou objednávky, nebo ve 2 měsících po sobě jdoucí, a nebo na to můžete mít 3 až 12 měsíců, nebo 1 až 12 měsíců. Jo, že fakt jako můžete to stihnout klidně za celý ten 1 rok, ale za mě nejlepší je, čím dřív prostě člověk má 50% slevu, tím lépe, protože zase se to úplně jinak papá ty produkty. A když si představíte koktík na plné ceně, a když si potom představíte koktík úplně za poloviční cenu, tak je to 101. A často se setkávám s tím, jako že prostě člověk si tady udělá slevu a potom právě tu cenu si může jako tím, že to má levnější, tak si tam může třeba přihodit jinou příchuť termáku a může to si to jako vytunit klidně. A půjdeme na to ukázat si, jak můžou vypadat vlastně ty balíčky 35% a 42%, ať vidíte, jak to v reálu může vypadat. Tak, 35% znamená, že musíte udělat objednávku nad 500 bodů a automaticky tam budete mít tu 35% slevu. Co bych vám doporučila je si to klidně vyzkoušet, kolik vlastně vychází objednávka se slevou, jo, ať vlastně vidíte, že jako tam můžete fakt jako rapidně tady ušetřit minimálně 9000 a je tady zásoba na nějaké plus minus 3 měsíce. Samozřejmě co doporučuju, sestavovat, kdybyste přemýšleli o nějakém balíčku, sestavovat to se svým sponzorem. On vám poradí, co a jak, co si tam třeba dát, aby jste vlastně třeba měli lepší výsledek, aby tam byla lepší sleva. A potom vlastně k tomu balíčku 500 bodů získáváte od nás dárek kuchařku v hodnotě 530 korun, což je úplně super, takže tam máte ještě dáreček navíc. A potom vlastně další je balíček 1000 bodů a tady vlastně ušetříte plus minus nějakých 25 000. Zásoba je tady na nějakých 8 měsíců, což je úplně boží, že vlastně vy vlastně v té době jednak ušetříte jako extrémně hodně penízku a vlastně můžete mít zásobu, můžete mít třeba příklad F1 má 9 příchutí, tak vy klidně můžete si objednat 8 příchutí a můžete si to kombinovat, můžete zkoušet, což je úplně super. A když vidíte vlastně tady porovnání těch balíčků, kolik je tam produktu, tak vlastně je to fakt jako hodně, což je úplně super, že vlastně nejenom, že nemusíte mít tady v takové rozpětí, jak je tady napsáno, ale je super, že vlastně se vždycky ten sponzor zaměřuje na to, na co řešíte vlastně vy a hlavně je to, že vlastně tady máte dáreček 1 kuchařku, a k tomu proteinové tyčinky v hodnotě nějakých 1200 korun, což je taky úplně super, že vlastně ještě k tomu máte dáreček navíc. Tak a teďka poslední část. Zajímá vás vlastně refinancování programu, což znamená vlastně, jak jíst produkty co nejlevněji, nebo vlastně úplně jak kdyby ideálně zdarma, a nebo mít i nějakou možnost vlastně jako mít nějakou tu kačku navíc do vašeho rodinného rozpočtu. Pokud ano, tak tady můžete zůstat s námi napojení v těch dalších 15 minutkách. Pokud vás to nezajímá, nějaký přivýdělek nebo refinancování, abyste to měli zdarma, klidně si můžete odpojit a uvidíme se zase někdy příště. Takže nechám rozhodnutí na vás. A já si mezi tím, Natálko, našeruju, prosím, prezentaci. Tak, já vás tady zdravím, holky moje. Vidím už Leničku, že se připojila, tak super. Tak, já si to tu našeruju. Tak, vidíte všichni, prosím, prezentaci? No, Super, a já si Ano, zkusím zvětšit.
Tak, aby to bylo na celou obrazovku. Tak a už vidíte i na celou obrazovku, že to je super. Tak, já si myslím, že se ani představovat nemusím, že mě tady všichni znáte, hlavně z role mých klientek, takže o mém výsledku jste na několika Zoomech slyšeli nebo u mě osobně, takže tohle to bych klidně jakoby i přeskočila. Představování sebe a svého výsledku. Je to samozřejmě prostě dlouhodobý výsledek krásného životního stylu a samozřejmě díky těm produktům. Ale já rovnou půjdu na prezentaci, kterou jsem si pro vás do hloubky připravila. Možná bude teďka jako na vás hodně čísel. Doporučovala bych si možná vzít papír, tužku, kdybyste si chtěli něco poznačit, protože těch jako čísílek a procent a tak bude trošičku jako víc, ale snažím se to vysvětlit co nejjednoduše, abyste to pochopili a ukážu vám to na příkladě jedné mojí klientky, jak se to jakoby reálně u ní stalo. Takže si představte, jo, klientka Jana je zaregistrovaná a vzala si vlastně balíček 30, na 35%. To zrovna i tady moje klientka Ivonka, to je přesně ten stejný případ, že si prostě zřídila ten balíček 500 bodů, udělala si pro sebe tu zásobu, o čem mluvila ta Natálka. Takže tudíž má zafixovanou slevu 35% na furt, na všechno, prostě jo, na pořád. No a teďka ta klientka Jana měla, už snad skoro 10 kilo dole. Jo, ty jména jsou fiktivní. Já jsem si jako, jo, místo těch mých klientek jsem si zvolila jiné jméno, jo, jenom tak, aby pro příklad. No a teď ta klientka se pochlubila jakoby v práci, ale to na ní bylo vidět, takže oni se stejně ptali. A paní mi jakoby volá a říká, Luci, bude vám volat moje kolegyně z práce, chce zhubnout taky. Ta paní mi zavolala, byla z Jeseníku, objednala se na online konzultaci. Vzala si program, ona teda vzala za 10 000, já jsem schválně dala tady ještě nižší čísla, ať to jakoby nepůsobí tak, že jako všichni berou programy za 10 000, jako berou, je velká část klientů, ale dala jsem takový ten průměr. Jestli si pamatujete ze své vlastní konzultace, kdy jsme vám ukazovali 3 návrhy programu za 10 000, za 7 100 a za 4 480. Jo, každý si prostě vybere. Jo, tak dejme tomu, že teda by takhle ta paní prostě vzala střední program, těch 7100. No a teďka vlastně ten váš daný poradce, tak jak já pro tu moji klientku, jsem ty penízky poslala jí na účet, čili Janě přijde na účet 7100 od té její jakoby kamarádky, od té, nebo kolegyňky, od té Kláry. A teďka víme, že ta Jana má 35% slevu a neboli zároveň i zisk. Takže když Janě přijde 7100, ale ona ty produkty nakupuje už levněji, tak tím pádem 2485 jí z toho zůstane. A ta klientka věděla, že si prostě z toho dokoupí produkty pro sebe, takže už dopředu jsme vlastně napočítali na té její slevě 35%, kolik si může doobjednat. A vyšlo to, jo, v tomto příkladě, z těch 7100 a tady tohoto zisku, tak to vyšlo, že si může doobjednat klasickou tu malou příchuťovou výživu 550 gramů, která na 35% stojí 965 korun. Protein drink mix za 1019 a malý čaj 50 gramový 712 korun, čili dohromady 2696, čili tady 200 korun cca by prostě si Jana přihodila, jo, a má 3 produkty jakoby zdarma a práci udělal poradce. Což je na tom jako super, že jo? Že vlastně jste přivedli člověka ke svému poradci, on udělal konzultaci, stará se o toho člověka, ale vám přišly peníze, vy objednáte produkty, vám skočí další body na tom vašem účtu, abyste se přiblížili k té 50 a zároveň máte penízky na svoji vlastní doobjednávku a už máte 3 produkty zdarma. Jo? Tak. A teď si představte, že tu kamarádku nebo kolegyňku nemáte jednu. To byla ta Klára. Ale teď si můžete představit, že přijde další třeba, buď já nevím, sestřenice, sestra, kdokoliv z rodiny, jo, anebo tamhle prostě rodinný kamarád Jirka. Jo, a teď jsem tady ukázala všechny ty 3 programy, každý si vzal prostě úplně jiný program. Tady vidíte, kolik zhruba ty programy jsou i bodově.
Takže když ta Klárka vzala ten střední, je to 115 bodů, Lenka ten nejmenší 68,8 a Jirka vzal za těch 10 161,8. Teďka celkově sečtu ten obrat těch 3 částek 21 580 a tím, že už Jana měla svých 500 bodů na účtě, protože si koupila balíček, sečtu tady dalších těch 346 bodů, takže Jana má vlastně potažmo v tom dalším jakoby měsíci a prvním měsíci, kdy prostě už má pod sebou nějaké ty klienty, které udělal poradce, tak má už prostě naakumulováno 846 bodů. A buď to může být ten první měsíc, že se to zvládne všecko v prvním, nebo v prvních 2, to už je celkem jedno. Ale teď se podíváme na to, že když sečteme těch 21 580 a z toho si vypočítáme 35%, tak jsme na 7,5 tisících zaokrouhleně. Takže tím pádem už si pak může vlastně a produkty pro tu Klárku, Lenku i Jirku objednává pořád vlastně jako by ta Jana. Jo, přišly ty peníze od všech 3 na účet, ona objedná pro ně ty produkty, ale pro sebe už si může jakoby objednat klasika výživu, protein drink mix, ale už velký čaj oproti malému, aloe, mikrobiotik, Phytocomplete a nový produkt Viu Vita na oči. A je to celkem 7544, takže tady 9 korun ještě zbylo. Takže ta Jana tím pádem už má 7 produktů zdarma, ale pořád ty konzultace a jídelníčky a práci udělal jakoby ten poradce. Jo? A teď kam se to posune jakoby dál. Protože tak stejně, jako jsme zaregistrovali tady klientku Janu, aby měla ona slevu, tak to stejné uděláme v takzvané první linii pod tou klientkou Janou a zaregistrujeme i tady tyhle ty 3 spokojené klienty, kteří mají výsledek, chtějí to používat dál a chtějí na produkty slevu. Takže tady třeba kamarádka nebo kolegyňka Klárka se zaregistruje, ale vezme jenom 250 bodů, tudíž je má na 25%. Tady Lenička, která vzala nejmenší program, tak ta prostě má 100 bodů. No a Jirka, ten vzal velký program, 10 000 na začátku, má ty penízky, tak si vzal prostě 500 bodů, tak jako předtím prostě ta Jana. A tím pádem, když sečtu tady těch 850 bodů a 846, které už tam jakoby má z minula, tady tyhle ty body už se jmenují takzvané DLV, jo, spodních linií, tak dohromady už ta klientka Jana má 1696 bodů na účtě a už si můžete i všímat tady těch zpětných jakoby šipek červených, který ukazují na to, že mezi těmito 2 lidmi je najednou rozdíl 10%. Jana má 35, Klárka s Lenkou 25, takže pak uvidíte, kam to spěje, že Herbalife ty peníze ještě vrací, k tomu se dostaneme. Jdeme do 3. měsíce. Jo, teďka už si dokupuje i Jana, protože už jí něco došlo z 500 bodového balíčku. Takže si dokupuje sama pro sebe takzvané jakoby ty PPV body. No ale teďka, jo, dokoupila si i Klárka a dokoupila si 250 bodů, aby i ona měla 35, jo? Protože víme, že ve 2 měsících po sobě to můžeme kumulovat. Takže 250 jeden měsíc, 250 druhý. Lenička zase jenom 100 bodů dokoupila a Jirka si dělal do objednávku 200 bodů, jo? Třeba i pro někoho do rodiny. Ale to stejné, co děláme s klientkou tady Janou nahoře, že ona mi přivedla 3 lidi, to stejné i zduplikují tady ti 3 lidi pod ňou. Takže každý dovede nějaké 3, prostě buď kamarády z rodiny, kolegy, to je jedno, jo, a prostě jména si tam domýšlíme prostě podle toho, jaké jsou ty písmenka. A teďka v první linii se dokoupilo vlastně jakoby 550 bodů, když to sečtem, a v druhé linii vznikly identické programy, které byly předtím. Jo? Zvolila jsem zase od každého jeden. Největší, střední a nejmenší, čili stejných 346 bodů tady pod Klárkou, 346 bodů pod Lenkou a pod Jirkou. Jenom to stejné jakoby zduplikujeme do té druhé linie. Takže obrat penízkama v druhé linii za 9 lidí dohromady je 64 740 a bodově, když to sečtem, 3 x 346 je 1038.
Takže najednou ta Jana už ve svém 3. měsíci má 3484 bodů na tom svém Herbalife účtě a už jí chybí jenom 516 bodíků do supervizora na tu 50% slevu. No ale to Jana může udělat tím, že přijde další nějaká kamarádka z doporučení, protože to nemusí skončit u 3. To může být neomezeně do šířky a neomezeně i do hloubky, jo? Takže to je jenom jako na tom, kdo si dal třeba všímá výsledku, nebo komu si Jana řekne, že chce ještě pomoct, tak jak se jakoby pomocí. No a teďka vlastně tím pádem už do 4. měsíce jde klientka Jana už s 50% slevou. Ale teď začíná právě to největší kouzlo a ten fičák, jo? Tihleti 3 už jsou všichni na 35. Ten si to koupil hned, ta se tam dostala za 2 měsíce a té k tomu pomohly ty spodní linie, pro které ona objednala těch 346 bodů a svých měla 200. Takže všichni už jsou na 35. Jo? Teďka, když tady je 50%, tady 35%, tak tady se vrací 15% zpět. Takže když si tady, jo, dejme tomu zase první linie, dokoupila 550 bodů, tak je to cca, záleží, co si tam kdo vezme za produkty, ale cca to může odpovídat zhruba 20 000 plus minus. Takže 15% z 20 000 máme cca 3 000, které přijdou jako meziprovize z první linie. No a v druhé linii, tam zase, jo, už registrujeme tyto lidi, protože ti chtějí taky slevu. Takže ten si vezme 100 bodů, ten zas 250, ten balíček 500, jo, a máme to plus minus jako nakombinováno stejně, že se to prostě duplikuje. No a teďka už v té druhé linii, když toto všecko jakoby sečtem, tak je 2350 DLV, a což je cca nákup produktu v hodnotě 72 000. Že tyto lidi, těchto 9 lidí zhruba zaplatilo za produkty 72 000, rozděleno jo, pro 9 lidí, cca 15% ze 72 000 je 10 000, čili Jana jenom ve 4. měsíci, jenom v tom 4. měsíci, neberme v potaz předchozí měsíce, ale jenom v tom 4. měsíci se jí tam nastřádalo kombinace první, druhá linie 2900 spodních bodů a v tom 5. následujícím měsíci jí Herbalife na účet pošle dohromady 13 000. To se vždycky sečte v aktuálním měsíci, čili když je teďka měsíc říjen, toto je reálně třeba vytvořeno a toto je ten 4. měsíc pro Janu je teď říjen, tak 15. listopadu by jí Herbalife poslal 13 000. A jenom za to, že doporučila svému poradci 3 klienty. 3 svoje známé, kterým chtěla pomoct. Jo, protože vy vidíte, že vlastně tady, jo, mezi nimi je 10%, jo, ale zase i těch 15%, protože tady mezi vlastně Klárkou a mezi třeba Michalem je 0, protože on má 35, taky vzal si 500 bodů balíček, má 35% slevu, tudíž 35 minus 35 je 0, takže Klárka by z Michala jakoby mezi provize nedostala, ale mezi Janou a Michalem je pořád 15. Jo, to se počítá vlastně fakt až jakoby do té 3. jakoby linie. To počítá Herbalife. Takže vy vlastně můžete mít takovýhle jako v uvozovkách jako hrozen, jako ten klient, ale vlastně jako pořád ještě se o ty lidi ani nestaráte, jako že pořád jste jenom ten super jako spokojený klient s výsledkem, který to jenom sdílí. A toto může jakoby vzniknout, když prostě sdílíte svoje nadšení a svůj výsledek a prostě to, že jste s těmi produkty spokojení a to, že chcete někomu pomoct. Komukoliv. Prostě za mě, jako v době, kdy jsme prostě jako v takové, jo, té multipodnětné době, kdy prostě na nás skáče tolik úkolů, tolik povinností, jakože tak potřebujeme všichni dovyživit ty nervy, prostě ty mozkové buňky, teď s těmi novými produkty na ty oči, jo. Prostě já to tak miluju, že prostě jak teď člověk kouká do počítače, tak si to hned uvědomí. Jo, Viu vítá na oči, bože díky za to, jo, zmírňuje to dopad modrého světla, jo. Protože prostě já když si řeknu jako tak, kdo se dívá na televizi, kdo se dívá do mobilu a kdo se dívá na počítač, říkám, no to všichni.
Jo, takže prostě na oči ten produkt potřebujeme jako všichni a na prostě lepší jako výživu nervů prostě taky jako dneska všichni, jo, obzvlášť maminky s dětma, jako jo, takže si říkám, že prostě ty produkty potřebuje jako každý a je jenom na nás, jestli jako my budeme ten prostředník, který jim k tomu jako pomůže. Jo, takže toto vlastně jako jsem vám chtěla ukázat, jak to může prostě pak jako vypadat. Samozřejmě nemusí to tak být. Může to být menší, ale taky to může být větší. Je to jenom o tom, s kolika lidma se jako vy o to podělíte a samozřejmě nemusí to vždycky být hnedka takhle nasáčkované první, druhý měsíc. Samozřejmě můžete říct 5 lidem, a 2 přijdou, jo, to je taky realita. A nebo jako jim dáte voucher a oni, než se rozhoupou, za mě je mnohem jednodušší tomu svému poradci napsat, já nevím, tady třeba moje, jo, kamarádka Ivonka, prostě jako a tady na ňu máte číslo. Jo, že prostě a ten poradce si tomu člověku zavolá, protože mnohdy ty lidi prostě vlivem všech těch jako úkolů, které mají, pak někde založí voucher a do měsíce zapomenou na nějakou Lucku Pospíšilovou nutriční koučku, jo. Takže prostě tím jako chci říct, že prostě myslete na to, že to je jenom o tom, jako sdílím a pomáhám takto jakoby dál, jo, takže prostě můžete dostat klidně 13 000 nazpátek, můžete dostat jenom třeba 5 000 nazpátek, ale i jako super, jim produkty zdarma ještě dostanu 5 000, jako víte co, jako teďka nechci, aby to znělo nějak jako ošklivě, ale jako já ten Herbalife vnímám jako takovou v vozovkách jako zlatou husu, která snáší zlatá vejce, nejenom v podobě naprosto úžasných, dokonalých produktů, jo, s vědeckým poradním sborem od lékařským, ale zároveň i z pohledu toho finančního, protože toto je ukázka nejférovějšího typu vlastně jako vydělávání peněz a to je víceúrovňový marketing, neboli multilevel marketing v angličtině. Jo? Mnoho lidí na to má různé názory a jakoby jenom proto, že to nepochopili podle mě, jo? Ale toto vlastně, když se na to podíváte, vícero úrovní a ať už do šířky, do hloubky a je to jenom na mě, jestli toho využiju a jestli ty penízky prostě tady jako jsou a vy víte, že jsou, tak prostě proč bych jako to nevyužila, proč bych nejedla produkty nejlevněji a proč bych nemohla mít produkty jako zdarma. Jo, prostě zvlášť třeba, když jako vím, kolik já mám klientů jako maminek na mateřské, jo, takže proto já se s každým klientem na té kontrole prostě o tom jako bavím, jo. A takhle, když to můžeme sdílet dohromady, je to ještě lepší, že? Jo, a tady už je jenom vidět takové ty schůdečky, o kterých jim mluvila Natálka, tak jsem to jenom chtěla zhrnout, jo, že tady to jde vidět, že vlastně třeba na toho takzvaného supervizora je boží, že vám stačí jenom 1000 těch osobních a ty 3000 si nazbíráte tady z tohoto jakoby hrozinka, jo. Takže tady už jenom vidět v tom celou uceleném jakoby, jo. A jestli se rozhodnete, že si jenom profinancujete ten program a prostě budete mít takhle 5000 a svoje produkty zdarma, no super. A nebo jestli chcete jít třeba tady prostě ještě mít buď 5, 7, 10 jakoby tisíc jako měsíčně bokem a za rok si uspoříte na, já nevím, na 2 krásné dovolené, jako jo, s celou rodinou, jo. No a nebo to můžete mít pak tak, že vás to jako natolik nadchne a bude vás to bavit a celkově prostě ta práce s lidmi, jo, a někomu pomáhat a můžete mít prostě nádherný nezávislý prostě jako příjem a finanční prostě doslova potom do budoucna finanční nezávislost. No já bych se, jo ještě ano, a mimo to, že tam sbíráte body, máte produkty na 50% slevě a ještě nějaké penízky zpátky, tak ještě vám Herbalife za 3 měsíce po sobě, když se tam sečte 1500 bodů, tak vám pošlou tento nádherný Nutribulet na ty úžasné naše smutíčka raní. Tak to je ještě další bonus v hodnotě tady 4500, jo, ten Nutribulet prostě tak stojí. No a my se spolu můžeme vidět 5. listopadu online v 18 hodin na Fit hodince, kdy budeme mít orgán měsíce listopadu a to jsou plíce. No a už začneme probírat tipy na Vánoce, protože už nám klepou na dveře, takže ať už to právě na vánoční pečení, co za co vyměnit, jo, anebo přímo nějaké prostě rady a tipy jako na Vánoce, jak to můžeme podpořit. No a nebo se s náma osobně můžete potkat teďka 16.11. tady v Olomouci na speciálním semináři, kdy pro klienty to máme tu jako takovou dopolední část od 9 do 13 hodin.
No a já se s vámi rozloučím mým oblíbeným citátem od mého oblíbeného herce a nebo respektive osobnosti. A to je, že velikost vašeho úspěchu je určena velikostí víry v sebe sama. A to je to, co mě třeba Herbalife v tom obrovsky pomohl, že moje jako sebevědomí a sebevíra je úplně někde jinde než před 11 lety. A za to jsem velmi vděčná. Takže já vám moc děkuju. I Natálce děkuju za školení to jméno. Já si na to ještě nemůžu zvyknout. Natálka Lužná, no. Čerstvě po svatbě naše Natálka. Tak přeju krásný zbytek večera a mějte se krásně. A děkujem.